Dobrý den, nacházíme se nedaleko Českého Krumlova a rád bych vám představil nemovitost ideální pro vaše podnikání. Pojďme se na ní společně podívat. Tento nádherný objekt s obrovskou rozlohou se nachází u hlavní silnice mezi Českými Budějovicemi a Českým Krumlovem. Uprostřed stavby je udržovaný uzavřený dvůr, ideální pro relax, odpočinek s přáteli nebo bezpečný prostor pro děti. Součástí dvora je i praktický přístřešek. Momentálně prodejna nábytku má showroom, který je situovaný do písmene U. Díky své velikosti se dá ale celý prostor předělat i k jiným komerčním účelům. Je zde sklad, který tvoří 1/3 zastřešeného přízemí, technické zázemí s malou kuchyňkou, nové sociální zařízení a příjemná kancelář. Teplo pro celý objekt zajišťuje tato kotelna na pelety. Celá prodejna, včetně skladu, má 1903 metrů čtverečních. V prvním nadzemním podlaží se nachází byt 5KK. Ze vstupní chodby, která je vhodná i pro možnou šatnu, se do samostatného bytu dostaneme po moderním schodišti. Byt je podkrovní, vzdušný a velice světlý. Dominantou je obývací pokoj a kuchyně. Rozděleny od sebe jsou vkusným barovým pultem. Kuchyně je nejen designová, ale i praktická ke každodennímu užívání. Moderní prostorná koupelna je vybavena jak vanou, tak sprchovým koutem. Dále má být 4 pokoje, které se dají využít buď jako prostorné ložnice, dětské pokojíčky, nebo jako pracovny a kanceláře. Tento objekt je spíše vhodný pro komerční využití, ale dá se také pojmout jako velmi luxusní bydlení.